Co všechno v dnešním díle uvidíte? Nějaký potřebuji si doplnit. Počkej, vydrž. To nechci. Pavouk ti dal poison. Jaj, svině mrňavá. Víš to? Dobrý, spawner zničený. Ještě ten druhý? Tak ne, no. Já jdu za toho, počkej. Já jsi taky umřel? Tak pojď. Jsem LenGames.cz a vítám vás u mého dalšího videa na mém kanále. Je tu se mnou Goro. Ahoj, ahoj. A vítáme vás u nové série z Hexitu. Jo, a je to série, kterou teda si tady vymyslel Lenny, že jsme mohli natáčet z nějakého modpacku, takže můžeme jít asi na to, ne? No, tak. Jo, čili, jestliž tak pouštím stopky, skáme, to je ska. Dneska je středa. 6. července, čtvrt na 6 od večer nebo odpoledne. Tak jo, takže stopky ještě najedu. Tak, stopky běží a máme tady krásný lesík se stromy, tam je nahoře nějaký ostrov a kolem nás tady je spousta staveb. No, pokud byste někdo chtěli, tak tady máte sít, bude toho mít i v popisku videa. A... No, a zase začíná noc. Fakt? Je ti ještě poledne? No dobré, tak někam půjdem. Tak počkej, já se ještě nakopujem nějaký dřevo. Jo, a jinak, Goro nehrál tady ten modpack vůbec. Nikdy. Takže pro mě to je totální novinka. Já už jsem to hrál, takže vím, o co tu jde. Jo? A... Kápečky, co se mi teďka ztrácíš, tak... Aha, tam seš, jseš tam. Tak jdeš? No, ne, tak asi můžem, někam půjdem. Jo, tak počkej. Ale, vajíčko berem. Počkej. Tady seš. Tak. Zkusím jít třeba tady takhle těm stavbám. Ke kterým? Tady to tady jsou před náma. Vidíš je? Jo, do té věže bych nechodil. O, už vím proč. Ještě na to nemáme věci. No. Dobrý, nic za náma nejde. A tady něco, nějaká studna nebo co to je, ne? No, můžeš jít dolů. Jestli no, chceš. A čeká. Vykopej to zlato. Ohlačím. Rukou? Počkej, tamhle na minimapě vidím, že tamhle tím směrem je vesnice, jdem tam. Tak jo. No, tam jsou nějaký orečka, nebo co to je? Jo, jsou tu orečka. Tak, v té vesnici vidím, že je i kovárna, co to je? To je... No. Počkej, tak, dobrý. Trošku se mi to seká, popravdě tady v tom baráčku nic není. Teď se mi to tež seklo, ale už v pohodě. Tady nic není, ale tady si tady můžeme aspoň nakopat dřevo. Hele, ovce. Tak je zabijeme? No, na vlnu. Umři. Já teď nejde hitovat. Nejde? Ne, nemůžu ji hitnout. A takže se asi trošku seknul server. No. Budu to muset asi potom dát vyčírám. Oooo, to co je? Kde seš? No tady běhám s kolem těch ovcí, ale... Jo? Seknul se server, takže nevím. No, mně se to seklo. A se to spadlo. Tak asi začnem znovu. Ne, tak počkej, tak já už jsem tady.
Já jsi tady položil krafťák? Mě to odpojilo. Jo, chci zkusit připojit znova. Dobrý už? Počkej, já zkusím zabít tu ovci. Jo, už v pohodě. Já mě taky už to je normálně. Tak já si tomu serveru musím dát víc ram. Teďka aktuálně má 4, tak... Dobra, jdem. Počkej, já mám jednu vlnu, tak čekej. Ty už máš 3 vlny? Ne. Jo, nebo ne? Ne. Ne. Tak zabijeme, ne? Tak já jdu k té vesnici pomalu. OK, tak... Byla tam i pěkná věž celkem. O, z týho ceně vypadlo něco zeleného. Emerald Shard. A jinak se tu lehce s... A co to je? Emerald Shard? To já... Ne, ne to... Nepoužívám. Jinak... dá se tu jakože lehce najít třeba diamanty a tak. Jo? O, tam je vedle nás nějaká hustá hora. Ledová. Vidíš tu horu? Jo, jo. A tady ta věž, co to je za tu kobustonovou věž? To byla asi taky něco nebezpečný, no co? Jo, tam je boss a tak. Ou. Hele, v té vesnici je kovárna, to je dobrý. A je tady poušť, koukám. Poblíž. Ajajaj, kudy teď, kudy se tam mám dostat? Ridgere, uhni. Tak, já už jsem v té vesnici, tam se pár do kovárny. Počkej, nech, já se podívám, ať to je na videu. Tak já však taky natáčím, takže... Obsidiány... To se hodí. Já vezmu ten klumpáč a jdu tady něco potěžit, co tady bylo v okolí. A jinak... Hele, to je nový typ vesničana. Kolik a je to kyselý. No, a barak, tady ten. A jo? Čiu, tak to je drsný. No, tam jsou dosti vysoký stromy. A tu bych se aj zabydlel. V tom baráku? Mhm. Tady jsou krávy, tady jsou slepice. Počkej, tady jsou nějaký, co to je? Nějaký orečka, vydrž. Vypadlo mě blueberry a blueberry bush. Co to je? To jsou ty maliny a tak. Tak, a jo, borůvky už to vidím. Jo, tady to je velký. Ale... Osta. O, tam je věcí. Dáš mi ty blueberry a tak? Jasně. Blueberry, tady mám to, co mě droplo z té ovce. A tady jsou ty buše. Jo. Obsidian další. Já to zasadím. OK, já zkusím zatím vycraftit postel, počkej. Neslyšíš nic, ne? Nějaký učení tam slyším, ale zatím se to dá sníst. Aha, nemáš dvě vlny? Ne. Sakra, že bych potřeba ještě někde se na dvě vlny na druhou postel. Tak v tom baráčku je. Ne, chci rozkopat podlahu, když tam přece jenom budeme bydlet. Počkej, tady další, takový baráček. No. Já jdu do něj. Úplně ten samý? Asi jo. Kde je vchod? Jo, je. Jo, tady. Není vidět. Tam jdeš? Tak já seberu to. Co tam je? A já vezmu ty dvě vlny, počkej. Jedna. Je, mám dvě vlny. Tak. A to jdu dát do baračku. Já vycraftím další postel. Tak tak. Vlnu. Jo. A mám druhou postel. Kam ji chceš položit? Třeba takhle naproti? Tady. OK. No koukám stejně asi bude noc, takže se vyspíme. Nespát ještě ne? Ale tady je výraz nahoru. A hoj, tady jsou ty věže dvě, tam ještě jedna vzadu. Já si stiším hudbu. Tam jsou nějaký orečka v té hoře. Co to je? To jsou nějaký žlutý ptáci volky. Jo? Jo, jo to je čokobo, to si můžeš ochočit. Jo? A budeme to nějak třeba chránit nebo něco? Na to můžeš jezdit a jsou, je víc z druhu. Tam je ty vaně, než to, že nemám Optifine. Pojď si lehnout. Jasně. Než to, že nemám Optifine. Tady ještě. Tak. Tak. Jo, tady něco taky ještě. To je zase z jináčího modu a to se dělají třeba zbraně z toho. Je tak. A tady je skyně dole.
Počkej, já budu nějaký orečka, mám ten krupáč, tak proč to nevyužít? Tady třeba něco je. Co to tu je? Ale budu tě potřebovat. Počkej. Už teď dám. A já nemám brnění, já nemám nic. Ty budeš ničit krumpáčem. OK. Tak jdem na to. Jo, nič to. Jeden. Jinak. Druhej. Já si vezmu další okay, patro a něco. Jo, něco vem. Se podívej, co tam je. Já jsem vzal třeba hlínu. Já vezmu dýně. Počkej, tady to se bude hodit na luka, na šípy a tohle taky. Nahoru. A nějak neumřeme. Ničím. Je, tady je luka, šípy, tady jsou. Jo. A tak to asi budem brát všechno na začátek. Osa dokonce, no. Tady něco. Jo, a železo. A taky pěkný trávník. Pavouky, kde byl? Počkej, mě napadá, jestli ani peaceful vidíš. No. Jaký mám dát? Tak normál. Drž. Jsi to dal, že? Jo. Ty no, šel nahoru? Tak... jo. Oh. Jeden zničenej. Já bych se hodil toho brnění, já se bojím. Tak... ty budeš ničit, že? To dobře, že? No už je to tady. Zap toho skeletona. Špečka. A to si vem. Dobra, půjdem nahoru. Bacha. Co tam bylo? Tady něco z ní dopl, nějaký... Hej, já mám 8 železa, tak bych ti mohl udělat chestplate. Jo, uděláš prosím tě. Já ho zatím zabiju, dobré. Au. Jenom... mám dřevo u sebe? Nemám, nemám. Já mám 14. Tak udělej crafting. Tak mě hlídej. Víš, zase budu hlídat já tebe. No. Bacha, zapom, prosím tě. Kde to je? Já to nemám. Já jsem to zebral. Jak ho z ní hodíš? Čekej, já mám málo srdíček. Nějaký potřebuji si doplnit. Počkej, vydrž. To nechci. Pavouk ti dal poison. Jaj, svině mrňavá. Nič to. Dobrý, spawner zničený. Ještě ten druhý. Tak ne, no. Já jdu za toho, počkej. Já jsi taky umřel. Tak pojď. Ještě jsme se alespoň vyspali, ty vůdě. To já se portnu na tebe. No já moc daleko nejsem, ale jsou kovárny. Já bych neměl utíkat, mě to zbytečně potom ubírá. A tady někdo se spadnul dolů. Tak je to dobrý, tady už to je čistý. Počkej, ne, neutíkej. Ne? Co to je? To zničíš. Jo, ale bude to trvá půl hodiny. No co, jak aspoň umřeš. Díky. Ještě. Kolik to má pater? Tady. Tři. Kde jsou naše věci? Ne, je spadly dolů. Počkej, nebyli jsme spíš ještě opatrom, víš? Je to možný, že já mám jeho mrkve a kosti. Počkej. Oh, už je to tady. Jste speciální. Jo, to vidím, ty utra. Kde je? To je. Jo, je to tady. Tak ho. Dobré. Pak tady ještě je další. Au. Au, co to je? Nechceš vypnout PvP? Tak musel vypínat server.
Chceš nějaké jídlo? Mám, ale já se potřebuji doplnit. No, já čekám na regen, takže... Já jsem něco dostal. Water breathing. Au, potion. Já mám meč. Třeba meč. Bacha, oni padají ze zhora. Já vím. Já jich potřebuji meč, ty vole, nebo něco aspoň. Nějakou zbraň. Ty máš ještě nějaký železo? Ne, mám, ale... Mám aspoň nějaké zbraně. Taky. Hej. Mě tam zase zabil pavouk. Já ho zabiju. Jej, sorry. Pojď sem dovnitř, pojď sem dovnitř. Počkej, pozor. Kde je to, no? Tak. Tak. Jedna. Ty jsi asi pobral nějaké moje věci, že? Jo, všechny. Takže tady, tady. Tady máš lopatku. Flint and steel. Bloky. Tohle. Tohle. Tady ti dám luk. Nůžky, jestli chceš. Lapis. Polívku. Chceš za to mrkev? Ne. Dobré, já už mám plno. Jo, tak počkej, já zase ne, čekej. Podívej to. Já nemám zbraně, ty vole, já mám akorát ten krumpáč. Tak tady, no. Díky, to je kosa, to se hodí. Kolik to má attack damage? Ne. Počkej, já mám ještě 2,5. A tím se můžou rozbíjet bloky tou kosou. Bacha, tam je tam. Tady někdy jsem ho viděl zpoza ruky. Bacha? Tam je zpoza ruky. Bacha! Tady jsem ho někde viděl, on tam bude. Tak, jeden. Bacha, druhý tam je. Dobré, ne, bacha. Ať tě nehituju. Nebo já tebe. Bacha, jsou tam nahoře, oni jdou se zhora. Hej! Tady. Já tam jdu. Tohle není možný. Počkej, a neotevírej truhlu. Jo. Už jsme v předposledním patře a nahoře je boss, víš? Aha, tak. Uděláme to tím způsobem, že já to rozbiju. Pouštní tam jsou. Tak. A co teď? On by tu měl být boss. Jo, a jak na něj? Ale on tu není. Čím? Ne, a tohle tu je. Nevím, ale on měl by tu být boss. Je, tohle si vezmu. Pobereš. Ne. Tak asi tady není, tak počkej, není tamhle na tý vedlejší věži? Co tamhle? Ne, on by tu měl být taky velký boss, víš? Já vím, já jsem koukal na Hexit jedno, ale... No tak... Půjdem dolů. A jak? To chceš skočit? Můžeš. Dobře, tak ne. Z jakýho boku jsi skočil? Přímo... No. Ah, dobrý. Au. Tak asi uložíme věci. Aha. Máme jich celkem dost. A udělal bych to tady nějaký přístupnější, tady to je hrozný. Však jo. Co tam učí u tebe? Ale já mám zavřené dveře. Počkej, já pozastavím video, jo? OK. Takže my dáváme střih a potom se vám zase ozvem. Uf. Já to zase pustím, až bude ticho, jo? Jasně. Chtělo by to truhu. Mám dřevo vycraftím. Tak, mám jednu truhu. Navíc mě to nedalo. Aha, ty už máš takový. Vyspíme se, je noc. Tak. Ještě to najde. Tak se pojď za tím vyspat. Počkej. Máš
další vesnice potom. Jak potom tamhle tím směrem půjdu, měli opět další vesnice, takže... Jinak to jsou aj hrady, jo, třeba. Jo. I kostely, myslím, ne? A je tu hrad kousek. Jo, kde? Když si dáš M, velkou mapu, no, tak bys měl vidět hrad kousek. Vidím vesnici v poušti. Tam, jak jsou ty velké stromy, jak jsme tam začínali. Jo. No tak tam. Velké stromy? Myslíš v zimním biomu? No to potom... To když tak v dalším videu. A tam je potom další vesnice. Nad zimním biomem, jak jsou ty barevné stromy. Tak tam je potom taky vesnice. Jdeš to? Jo, já se koukáš na tu mapu. Vydrž jenom, já tady ještě něco zkusím. Tady jdem učit. Počkej ještě. No. Tak. Jo, díky. To jsi sebral kde? To v tom, v té věži. A, meč, děkuji. Chceš ty, jsou rapper? Tady to. Chceš to? Počkej. Jmenuje se to Soul Rapper. Chceš to? Má. Tak já se tam. Takže můžeme pokračovat. Takže kam jdeme teďka? Počkej, já jenom zapnu zase nahrávání. Jasně. Já jsem to nepozostavoval. Takže jo, jsme zpátky po střihu. A půjdeme se podívat do vedlejší vesnice. Která je tamhle v poušti, jak vidíte na mém mapě. Tady to se kope čím? Myslím, že lopatou. Tak to jsme možná měli v trůhle. Počkej, že ta vesnice je tamhle tím směrem. Si hezky vidí, jak se načítají čanky. Tady taky něco v té poušti je přede mnou přímo. Jo. Aha. Počkej. Tady ta vesnice, jasně, tady to je. A to je jenom taková asi rozbořenina. Bacha, zombík tam jde. Půjdem do té vesnice. A co tady to na levou ty vesnice, taková bezstonový? No, taková zřícení, no. To nic není. Škoda, myslím, že tam zase není něco pěknýho. Hele, sjezd vesničanů. A tady to je taková malá vesnice, co to je? Armaldino. Není to pásovec? Tady to u toho vesničana. Nevím, asi jo. To mám 16. lebo. Hele, knihovna. Hele. Co to je? Pec. A jo? To je z jednoho modu. A co to slouží? To si můžeš třeba udělat velkou palicu a tak. Je. Bylo tady něco zajímavého? Chestplate, dvakrát. Ale já bych to skopal. Co? Tupec. A přenesl si to k nám. Tak jestli mi pomůžeš? Jo, tak počkej, já jdu taky. A bereme tady ty černý šutry? Jo, to patří k tomu. Aha, tak jo. Teda za to celkem dlouho. Tady budeme kopat hodně dlouho ještě. Jak je to hluboký vůbec ta vrstva? To? Zlíto. A ještě tady ta spodní, to je všechno. Jak se to jmenuje? Seared Bricks. A potom bych ještě zkusil o tý, co byla v těch barevných stromů, ta vesnice, ne? No. Tam je vzadu džungle? A jo, tam je vážně vzadu džungle. Nebo něco na ten způsob. Tak. Takže doufám, že se vám tady ta naše série bude líbit. Přesně. Jestli to bude takhle probíhá furt, tak můžu slíbit, že asi bude spousta akce.
A ten boss, co nebyl na té věži, tak ten co měl dělat? No, on tě prostě bude zabít. Jo, a nějaký silný nebo je docela v pohodě? Jako... Ze začátku ti to přijde těžké. Jo, a pak říká, že to je v pohodě, že už máš vybavení. Jo. On po tobě... Ty... Fireboly střílí. On má nějak 600 nebo 1000 životů. Ty krás. To je víc než Ender Drag, ne? Já teďkom nevím. Chtělo by to už o něčem... Jako životu myslíš srdíček nebo životu? No i životu, jak když se podívám na tebe, tak tam máš 20 z 20, ne? Jo, takže on má 500 srdíček. No. No, tak to teda... A tady ta pec, ta je něco dobrá. To si v tom můžeš třeba železo odlívat do bloku a tak. Jo, že ti to přímo dělá bloky. No. A používá to za palivo, co? Lavu. Takže render. Tak, tak chvilku to budeme mít. Čekaj, jenom já se chci ještě podat tamhle tím směrem, tam je takový zajímavý biom. Hele, krokodýl. Oh. Co to je? Oh. Tady jsem myslím někde viděl druhýho, ne? No, co mi to zdálo? Trhlina. Vidím. Taky velká. A, a třeba se podívej, tu už máš redstone, jo? Vidím. Ten jsem myslel viděl, to jsem myslel viděl i na začátku. Je, tam je nějaká fontána, co to je? Ty jsi spadnul dolů. Oh my god. A jak se chceš tam dolů dostat teďka? Kde jsi? Tu se spadnul? Já přišel o ten jeden blok do té pece. A tak to se dá vycraftit, to není zas tak... Do jaký blok si přišel? K to je peci, taky ten speciální. Casting table? Nevím, jak se teďko jmenoval. A tak to se dá při něm vycraftit znovu. Tak slyš, jak pojď potnout, co tam je to červený vedle tebe? To? Redstone? Aha, to vypadá. Tak slyš, tak pojď potnout ke mně zase. Jo, já tu jenom zeberu keříky. A tamhle to je co, sakra? Ej, mě ten Optify hrozně tady chybí. Počkej, to bylo tamhle tísně. Co jsi bál? Vybouchl u mě creeper totiž. Se zrovna sportnou, jo? Jo. To je sněho štěstí. Chci totiž podívat sem, co tady je. Tady je totiž něco tady, jo? Má to takovou zajímavou barvu. Jo, to jsou také plániny. V tom smyslu. Jo. Co to je za blok? Jak se to jmenuje? Krakecent. Ten je k něčemu dobrý? Asi ne. Tady je zase zimní bio. Tak, já nevím, hele, hele, obsidian. Aha. Tak se jde, máme diamantový krumpáč, ale... Hele, stodola. Vidím, a tam kousíček od toho byla taky ty vesnice potom. Tam je ta vesnice. Je v ní něco zajímavého v té stodole? Ne, ale je to velký... No. Minimálně máme zásobárnu třeba. Taky ty dveře nevidíš? To je buglí. Taky jsem ty dveře neviděl. Půjdem už dom. Aha. Pojď. Jo, a do toho nechoď, pojď sem. Do tady to, těch věcí nechoď. To je? To tě portne do jiné dimenze a někdy několikrát se ani nejde z toho dostat. Jo. No, když tak mám tebe, aby jsem se k tobě portnul. Ale tam je další studio a tady to. Aha! Tady dokonce vidím i portál. Kde jsi? Já už jdu směrem k naší vesnici. Tady dokonce vidím i portál, tam u toho prvního jsem ho neviděl. On byl z druhé strany, jakoby otočený. Jo, tady je taky portál, koukám. No ne, portál studio. Čiže já jdu za tebou.
Sedím se u těch velkých stromů, jo? Tam jsou, koukám, nějaký želvy, či co to je? To se říkám, proč člověk věcí nemůže být i v normální Minecraftu. Hned by to bylo zajímavější. Ty jsi teďka kde? Já už jsem u vesnice. Ty naší? Mhm. Tak ještě tak na mě prosím tě počkej, já jsem tady teďka mezi pouští a těma velkýma stromama. Tak. Tak, jo, tam ještě vidím, jak utíkáš. Kani, tak zkusíme se ještě pár dát do té zadní. Co byla vesnice. To je tak dobré supportovat. To ano. Tak se asi vyspíme, ne? Já bych to ukončil už. Máme nahráno 29 minut, tak nevím, jestli chceš. Jo. Tak jo, tak počkej. Tak pojď, tak se ještě vyspíme, ať máme den do příště. Chceš? Jo. Příští díl by se možná zkusil něco natěžit. Ať už máme. Dobré, tak to. Čekáme nějaký suroviny. Tak. Jo, pojď na střechu. Jinak ty věci, co jsem měl z té pece, jak jsem již tak dal do truhy, jo. Já jsem přišel o svůj diamantový meč. Já mám ten krupáč zádu na těch zádech té doby. Dobré, tak my se s váma loučíme pro tento díl. Děkujeme vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam na to pamatujete, tam dát like, nebo třeba i odběr, nebo případně nám napsat, co jsme třeba mohli tady ještě dělat, co byste chtěli, aby jsme dělali v příštím díle, a my s váma pro dnešek loučíme a zase někdy ahoj. A jeho kanál budete mít v popisku videa. A Lenyho taky. Takže zatím čus.